Nejrychleji pokožku poškozuje ne slunce ani cukr, ale něco, co je přítomno téměř v každém jídle, každý den. Skutečnou hrozbu představují rafinované rostlinné oleje, jako je sójový olej, kukuřičný olej, bavlníkový olej a řepkový olej. Tyto oleje jsou velmi bohaté na omega-6 mastné kyseliny, které v těle způsobují záněty. A co je ještě horší, ulpívají na membránách kožních buněk až 600 dní, což znamená, že i když je přestanete konzumovat, vaše tělo bude stále trpět jejich dlouhodobými zánětlivými účinky. Zatímco cukr způsobuje pouze dočasné poškození, rafinované rostlinné oleje vedou k chronickému zánětu, urychlují proces stárnutí pokožky, způsobují vrásky, sluneční skvrny a ochablou pokožku, které se objevují mnohem dříve, než očekáváte. Proto mnoho lidí pečuje o svou pokožku tím, že ji chrání před sluncem a přesto pozorují její rychlé stárnutí. Místo rafinovaných průmyslových olejů volte raději dobré tuky, jako je máslo, kokosový olej, extra panenský olivový olej, čisté živočišné tuky a zejména rybí olej. Tyto tuky podporují protizánětlivé vlastnosti a vyživují pokožku zevnitř. Pokud vám skutečně záleží na udržení mladistvé a zdravé pleti, napište do komentářů zdravá pleť a já vám pošlu seznam 5 nejlepších protizánětlivých potravin. Nezapomeňte si toto video uložit a sdílet ho se svými přáteli a rodinou, aby se mohli vyhnout chybám, které tolik lidí dělá každý den.